já, Jiří Klousek, ČT reportér jedničky, samozřejmě nejlepšího programu. No, tak máme tu dneska hosta Zemi. Dobrý den. Dobrý den. Tak, paní Zemi, nebo prostě jak se jmenuje. Před kolika lety jste tak vznikla? Vznikla jsem asi před 4,6 miliardy let. No je vidět, že jste docela dost stará, no. Jste starý hlas, no. No nic. Kdo vás jako první objevil? No byli to ufony. Těch, co mi pořádávali léky, no to bylo strašný. No a jak na vás působí ostatní planety? No Saturn z Jupiterem mě šikanuje a Venuše se mi vždycky zastane. No tak s tím Jupiterem, Saturnem to je ještě to je jako docela blbý, ale ta Venuše aspoň tak, no. A jak vysokou jako máte gravitaci? No, gravitaci to mám hodně vysokou, když ke mně by se přiblížil Merkur, tak už by bylo po něm. Tak to věřím, no nějak, ale jako lidi, jestli vás zušlechtili, nebo právě naopak? No rozhodně naopak, protože s těma jejich krabičkama železnýma, jak tam lítají, to je strašný. No a jako, nevím už se na co vás ptá. Jo, a jste víc zelená nebo spíš modrá? No, asi černá, teda modrá. No tak jo, tak nashledanou. Tady bydlíme.